Ahoj, zdraví vás Anička, já vás vítám u dalšího dílu Objevujeme Česko. Dneska se nacházíme ve vesničce, která se jmenuje Drhleny. Je to kousek od Mladé Boleslavi, asi 15 minutek, necelou hodinku z Prahy, takže kdybyste hledali krásné místo k odpočinku, takhle kousek z Prahy, tak tohle je to správné místo.